Vítěžek z celé benefice se bude věnovat právě na provoz tohoto centra. Vítěžek se skládá ze vstupného a závislého hráčů. Nad rámec můžete přispět do kasičky, která je umístěná u vstupu. Centrum Bazalka poskytuje komplexní péči dětem a mládeži s těžkým zdravotním postižením. Ty vole, tak to nedá! Viděl jsi to? ...a o děti s těžkou formou autismu. Centrum Bazalka nabízí sociální služby, denní a týdenní stacionář, speciální vzdělávání v základní a mateřské škole a léčebnou rehabilitaci. Takže jak jste slyšeli, dnes po celý den přispíváme na provoz Centra Bazalka, které zdravíme a děkujeme za to, že můžeme takhle pomáhat. Děkujeme. Ale, já se nechci, ale... Já se nechci, ale... Jo! To nedá!